Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, tak jako každý druhý pátek, je opět tady ve studiu, tentokrát ne po Skypeu, ale ve studiu, což je vždycky příjemné. Zdeněk Chytra, Zdeňku, vítej u nás ve studiu Beta ve Svobodném rádiu. Dobrý večer, Vladimíre, zdravím tebe a zdravím také na, posluchače Svobodného rádia. Tak a co jsi si pro nás přichystal? Máš toho, tak, vidím tady, ano. Připraveného hodně. Tak abychom to nezdržovali, tak tvoje informace jsou vždycky velice závažné, tak co by si, čím by si asi začal? Tak já bych začal jednou takovou netradiční věcí, o které já nemluvím, takhle do éteru, ale tentokrát zareaguju na jeden tvůj z posledních pořadů nad dopisy posluchačů, protože tam volal jeden posluchač a položil tam dotaz a ono to zajímá, si myslím, hodně lidí, i když většina z nich asi nemá, já nevím, odvahu nebo nevím, jak bych to řekl, se zeptat. Ale ten dotyčný posluchač se ptal na to, nebo řekl, že se diví, že já, jak se já můžu kamarádit s Jirkou Černohorským. Ano. Tak já z toho nechci udělat téma tohodle pořadu, ale jenom, aby lidi pochopili, nebo posluchači, který pana Černohorského znají, proč já s ním v vozovkách kamarádím. To, že Jirka Černohorský se vyjadřuje nebo vymezuje vůči SPD tak, jak se vymezuje, vím. Já totiž nejsem hlupák. A samozřejmě to, že se s Jirkou kamarádím, neznamená, že se všemi jeho postupy a názory souhlasím. Ale abych o tom dlouho nemluvil, tak se dostanu k meritu věci. Já, když jsem začal dělat kampaně na globální pakty, tak já jsem už měl samozřejmě připravený ten postup, letákový akce, e-maily a tak dále. A to jsem mohl dělat jenom, nebo rozjet jenom prostřednictvím nějakého spolku. A Jirka s jeho spolkem byl jediný, kdo mi tenkrát v tom vyšel vstříc. Všichni ostatní, kterých jsem se v podstatě dotazoval, tak mě s tím poslali k šípku. A jak jsem říkal, i když nesouhlasím s některými věcmi, které Jirka Černohorský dělá, tak já, když ho poprosím ve svých věcech, svý práci o něco, tak on to udělá a je na něj spolehnutí. Já se osobně na něj můžu spolehnout. Takže to je moje odpověď na ten telefonát a já myslím, že jsem to řekl tak nějak jasně a stručně. Já jenom dodám, kdyby jsi se byl býval obrátěn na Svobodné rádio, tak my bychom ti vyšli vstříc a k šípku bychom tě neposlali. Já vím, Vladimíre. Já jsem to poslouchal, já jsem ten pořad poslouchal bohužel ze záznamu, takže to, ale já, jako když to lidi zajímá, tak já jim zase prostě na to jasně, takhle nenechám to bez odpovědi. Tak a teďkon tedy přejdeme k těm důležitým věcem, protože se toho stalo opravdu hodně. Já bych asi Zdeňku, jestli můžu, určitě. Asi jsme se bavili před vysíláním, asi bychom měli začít Karlem Gottem, protože můžeme. Jak vidíme, ty některé reakce, dneska jsem si před vysíláním díval, já jsem dneska moc času neměl, protože jsem měl jako jiný věci na práci, ale přece jenom jsem si stačil všimnout, jak se někteří takové, já to řeknu, v celebritání nuly, to jsou takový celebrity, které jsou udělané uměle, v hlavě toho moc nemají a jak se vyjadřují vůči, já jsem Karla Gotta označil za člověka v našem pořadu jednom s Ivanem Kratochýlem, který si doslova zaslouží název nebo titul národní umělec. Ano. Protože on opravdu byl pro nás, pro národ. A já jsem byl Zdeňku docela než naštvaný, ale bylo mi to líto, kolik je mezi námi zlejch, nenávistných a zapšklejch lidí, a to nemluvím o té kreatuře Antikristovi Halíkovi, protože to je člověk, který, kdyby tady seděl vedle nás biskup Timotej nebo Metoděj, tak by řekl, už se na něj
vaří voda v kotli v pekle. Mm-hmm. Tak co ty a Karel Gott? Já doufám, že se vaří. A Německo. Ano, ano, já tím začnu. Já chci jako první tady zdůraznit, že český mainstreamový média, včetně veřejnoprávní ČT, která tomu opět královala, tak se můžou stydět. Můžou se stydět za to, jakým způsobem a v jakých niancích podávali zprávy týkající se úmrtí Karla Gotta. Německý média, nebo v německých médiích já jsem nezaznamenal jednu hanlivou poznámku nebo nějakou narážku nebo vůbec cokoliv v Německu. I když je Německo takový, jaký je, tak si ho tam nesmírně váží. Já jsem viděl například obálku z novin Bild a tam mu věnovali celou titulní stranu s obrovským nápisem s tím, že zemřel nebo že odešel zlatý hlas z Prahy, nádhernou fotku. Opravdu ty německé média o něm psali velice hezky a já si myslím... Bylo jich víc nebo jenom některé? Ne, bylo tam psali o tom snad úplně všechny. Welt, Spiegel, Bild, já nevím, úplně NTV, samozřejmě to lítalo tak, jak u nás ta zpráva, tak i v Německu. Takže, a to Německo je 8x větší než Česká republika. Takže tam opravdu se o něm zmiňovali velice pěkně. Já jsem skutečně nenarazil na žádnou zprávu, kde by se naráželo úplně trapně na nějaký podpis na anticharty a podobný nesmysly. A samozřejmě já jsem naštvaný na to, co tady proběhlo. To je prostě něco naprosto pro mě neuvěřitelného. A já mám tady trošičku takovej výtah z toho, co proběhlo na české straně. Takže například pan Pavel Schaffer. Opilec, známý to. Ano, ano. Karel Gott byl komunistický lokaj a zpíval ubohé písně, protože neměl vkus. To je něco tak neuvěřitelného, protože to, co dokázal Karel Gott v té umělecké dráze, tak to nedokázal snad vůbec žádný jiný umělec za celou dobu našeho státu u nás. Ne. Já nedokážu popsat jedinýho nebo ukázat na jedinýho umělce, který by dokázal to, co dokázal Karel Gott. Mám tady starší příspěvek, na ten jsem taky narazil. A to je od našeho béčkového pornoherce. Lidi se... Jandy. Ano, lidi se domnívají, že on je homosexuální pornoherec, ale pozor, on je heterosexuál a pro gay komunitu vlastně nahrával homosexuální videa jenom. Jo, prachy. To je prostě prodejná děvka. Já se omlouvám posluchačům, protože já toto nemůžu už jinak slušně nic říct. Ten je za peníze opravdu schopný úplně všeho. Stejně tak, jako vůbec celá tato galérka. Mm. A ten třeba napsal, tuším, v listopadu minulého roku. Když mluvíme o Jarku Nohavicovi jako ruském užitečném idiotovi, tak prosím nezapomínejme na hrdinu Ironetu Karla Gotta. Tohle píše o člověku, který dokázal oslovit téměř celý svět, béčkový pornoherec pan Janda. Ovšem naše koho oslovil on, že jo? Koho oslovil on? Přesně tak. Tak, Karel Schwarzenberg, ať vládl kdokoliv, žil jako v bavlnce a skvěle vydělával. Státní pohřeb je v tomto případě poněkud přehnaný. Já myslím, že pan Schwarzenberg by měl držet pusu a bejt rád, že se mu podařilo v rámci prolomení Benešových dekretů získat majetky a že by měl zpytovat vlastní svědomí a ne tady moralizovat opět člověka, který v životě něco dokázal. A to, co Karel Gott dokázal, k tomu já se dostanu hned v zápětí. Já bych k tomu Schwarzenbergu jenom dodal, že on ty Benešovy dekrety prolomil jenom díky svýmu kamarádovi Vencovi Flaškovi Havlovi, který je mimochodem prolomil taky. No, tak jistě. Takže ty by a navíc
Tady se křičelo o, a to opakují, Andrej Babiš není můj šálek kávy, ale o 50 milionech dotace, které dostal oprávněně, notabene při té hysterické kampani je vrátil, ale proč se nehovoří o tom, že Schwarzenberg dostal dotaci 100 milionů korun na opravu rybníků a on to využil na těžbu písku, aby ještě vydělal. Uh-huh. A to se nepíše nikde, to se nikde nehovoří. Karel Schwarzenberg a podobný individua, tak ty by měli opravdu být naši ticho. Ano, ano. Protože v normálním právním státě by tito lidé byli v teplákách. Tak to rozhodně. Ale my v právním státě nebo v právním zřízení nežijeme. Nejsme. My žijeme v těžké korupci, že jo? Takže je to bohužel tak. A samozřejmě potom tady byly takové provokace, jako například od Alexandra Mitrofanova. Tak to je taky známá figurka. Teda on, to nebylo z jeho hlavy, ale tím podáním to byla od něj minimálně provokace, kdy on citoval jeden ruský text, přeložil, já ani nevím, od koho ten původně byl, ale ve kterém stálo tedy, že zemřel Karel Gott, český slavík, zlatý hlas sovětské estrády a hlavní symbol družby národů socialistického tábora. Já jsem si tenhle ten jeho komentář nechal jako poslední, protože tady chci narazit na jednu věc. Já osobně znám naspaměť několik desítek písniček Karla Gotta. Já totiž to, moje nejoblíbenější hudba je česká hudba. Vždycky byla, je a bude. Je moje. A já si rád zaspívám, když nikdo není na blízku, takže samozřejmě... Aby nešlo o život, jak já říkám. Tak, aby nešlo o život, takže se to maximálně padají kachličky v koupelně, ale jinak teda si to jako na veřejnosti nedovolím. A já neznám jenom ty texty český, já znám i pár textů nebo písniček německých. Nicméně, ta dehonestace, která u nás tady proběhla, tak ona není jenom tak sama sebou. Protože tomuhle režimu, který my tady máme, vadí strašně moc jedna věc. A to ta, že Karel Gott dokázal spojovat lidi, dokázal spojovat celý generace a on dokonce dokázal spojovat i lidi mezi národama. A to i za socialismu, kde byl východ a západ. Jemu se podařilo za svoji kariéru něco přes svoji uměleckou tvorbu, co se podařilo málo komu a už vůbec ne, co se podařilo, spíš nepodařilo politikům. Ten se nepodařilo vůbec nic. Tak. Době, ano. A tohle, to je právě to, co těm dnešním, takové jako je Mitrofanov, Schwarzenberg, Janda a další, strašně vadí. Protože tihleti, co jsem teď jmenoval, tak naopak, nejenom, že společnost rozdělujou, oni vedou společnost k individualismu, kdy v podstatě, aby to posluchač pochopil, říkají, starej se sám o sebe, naber si co nejvíc, neber ohled na ostatní a funguj jako jednotlivec. Takže Karel Gott se jim v tomhle směru vůbec, ale vůbec nehodil. Ano. Proto ta dehonestace. Navíc, když si vzpomněl toho Mitrofanova, tak já jsem četl, že Karel Gott byl velice populární v tehdejším Sovětském svazu i v současném Rusku, tedy Ruské federaci. A prodalo se tam 4,5 milionů jeho desek. To znamená, že nikdo jiný, a že tam jezdili hvězdy světového showbiznisu, Barbara Streisand tam byla, já nevím, teď si nespomínám, ale byli tam, tak nikomu jinému tam psali, se nepodařilo prodat 4,5 milionů desek jako Karlu Gottovi. A oni na něj budou zvracet. Ano. Lidi, kteří mu nesahali ani k nechtu palce u nohy. Ano. Přesně tak. Navíc o Karlu Gottovi napsali, že navždy unikl zlatý hlas z Prahy v ano. Kanadě. Hmm? Velký článek vyšel v... řekl bych, ve svatochrámu country muziky v Spojených státech. Psalo se o úmrtí Karla Gotta.
v Austrálii. Mám o tom doklad mail našeho posluchače z Austrálie a psalo se o něm skoro po celém světě. A já se ptám, Zdenku, když řekneš jméno Karel Schwarzenberg, kdo ho zná? Kromě Bilderbergu, Aspen Institutu a podobných zrůd, kdo ho zná? Ale když řekneš všude po světě Karel Gott, tak vědí, kdo to je. A četl jsem ještě jeden, a to už zase ti dám slovo. Četl jsem názor. Na světě, ve světě nás nejvíc proslavil Jágr a Gott. Když se ptali lidí ve světě různých státech, tak znají tam, kde se hraje hokej, Jágr a Gott. Na oba dva blijou vyloženě tyhle ty zrůdy na Jágra, protože si dovolil jet s Milošem Zemanem, s prezidentem do Číny, a na Gota, no právě protože spojoval národ. Ano, ano. Ale Jágr v podstatě jiným způsobem přes taky, sport, ano. Jo. Já si pamatuju Nagano 98. No jo, kdo by nepamatoval. Já jsem pracoval tenkrát v hotelu, to jenom trošku odbočím, na výstavišti u malý sportovní haly. Oni ty hokejisti tam potom přijeli, skedrovaný teda všichni pěkně, ale zasloužili si to. A to byla obrovská sláva. A samozřejmě zase opět to spojilo lidi, když to tenkrát oslavovali úplně všichni. Úplně všichni. A říkám, to je znovu to, co tomuhle režimu prostě nevyhovuje. Ano. Tenhle režim chce, aby se lidi rozeštvali. Tenhle režim, co se povedlo tomuhle režimu? Já to řeknu úplně natvrdo tak, jak to je. Poštvat děti proti rodičům, mladou generaci proti starší generaci, domácí proti cizincům, bílý proti černým, černý proti bílým, prostě všude, kde mohli najít nějakou... Velkoměsta proti venkovu. Ano, ano, úplně tak štvou a štvou a štvou a jsou to opět takový lidi, jako je pan Janda z evropských hodnot, jako jsou prostě tyhle ty Schwarzenbergové, Kalouskové a já nevím vůbec... Šimon Pánek. Tak, no to vůbec toho, to k tomu se dostaneme za chvilku. No jenom, já jenom takovou, dneska mi úplně šokovaná Sonja ukazovala. Já jsem to viděl taky. Že člověk v plísni má banku. Ano. Já jsem na to koukal taky. Poskytujou půjčky 15 tisíc a člověk zaplatí 20 tisíc. Ano. Jak je to možný, že náš právní řád to dovolí? No oni můžou všechno. No oni můžou všechno. No, Dyk, no. Vlastně člověk v blísni, tahleta, to je taková, řekněme, politická partaj, že? Ano, nebo supluje politickou. Nevolená, ano. Velice mocná, ano. Protože když tenkrát tam Andrej Babiš, paní Šilerová oznámila, že dá o 3 miliardy míň peněz na neziskovky, politický neziskovky, tak Šimon Pánek se mohl zbláznit, řval, jednal si u Babiše soukromý slyšení, no a dostal je. Takže v podstatě nikým nevolený, nevolená neziskovka placená šíleným způsobem nejenom z našeho rozpočtu, ale i z americké ambasády, z norských fondů, ano. A ještě z dalších fondů nějakých, kanadský dokonce jsou tam taky fondy, tak tady v podstatě vládne, no kde to jsme? Ale to jsme odbočili, takže... V zemi neziskovek. V zemi tak. Neziskovek, ano. Takže jdeme dál. Tolik teda k té domácí jenom scéně. Jednu věc, vážení přátelé. Já jsem dostal dneska takovou výzvu. Je to výzva od jedné naší posluchačky, abychom my v den pohřbu Karla Gotta, mám dojem, že to bude 11. v pátek, jestli si nepletu. Je pohřeb, 11. je pro veřejnost a 12. je oficiální pohřeb. Tak, ale ten jenom ve 20 pozvod. Hodin, abychom vypli všichni elektriku a zapálili svíčku na památku Karla Gotta. Takže, paní posluchačce, přání tlumočím do éteru. Dobře. Tak a my se teďkom přesuneme do Německa, já to vezmu trošku hopem, protože pak mám velice důležité informace k našemu dění. Ale přes německý média jsem se dozvěděl pěkný zprávy, které se tady lidi nedozvědí, takže já začnu.
Co se týče migrace nebo migrační krize, tak papež František se opět ukázal jako velký socialista, protože nechal ve Vatikánu migrantům zbudovat monument. Ten monument má název Nevědomělí andělé, je na svatopetrském náměstí a ta skulptura je složená ze 140 v podstatě figur migrantů s křídly vyobrazených jako anděli a jak dlouho tato skulptura tam má stát, teda jako není známo, jo, ale opět teda papež František multikulturně jasně, zabodoval. Dávat migrantům křídla, tak snad jako padlý andělé, jako je byl první padlý anděl, to je Satan. Ano. Takže tak, asi tak. No pokud by to mělo mít, pokud by to mělo mít tuhle souvislost. Tak pak ano. Tak. Ovšem u církve jako takovými ještě zůstaneme, protože zářní příklad sebevraždy národa v Evropě, Švédsko, tak tam švédská církev opět taktéž zabodovala, nebo švédský církve. A představte si, vážení posluchači, že církev z Limhamn, to je město ve Švédsku, prohlásila, a to zcela vážně, že Greta Thunbergová je nástupkyně Ježíše Krista. Oni ji prohlásili za nástupkyni Ježíše Krista. A předtím ještě církev v Malmö jako projev tedy souhlasu s těma klimatickýma protestama, tak ta už nechala jako bimbat zvony jako na součást teda toho, nebo na projev toho souhlasu s tímhle s tím klimatickým šílenstvím. Ke Švédsku jenom teda v krátkosti dodám, že Švédsko na prvním místě multikulturalismus, tenhle ten boj takzvaný klimatický, gender samozřejmě a výsledkem nebude nic jiného, než do 30 let švédský národ, jako zanikne. Ty lidi zanikne, ano. Protože tam už je počtama vlastně budou převyšovat cizinci a muslimové. Jinak jenom, když jsem kdysi před lety dělal materiál o novém světovém řádu, vycházel jsem z různých webů po světě, tak tam se uvádělo, že jako modelový státy byly vybrány severský státy Norsko a Švédsko, protože chtěli i Finsko a to se jim jaksi zpříčilo. Ano. Takže Norsko a Švédsko. A bylo to proto, že Norsko a Švédsko v té době měli jednu z nejvyšších životních úrovní v Evropě. Uh-huh. Proto je vybrali. Proto tam instalovali své takové představitele, které chtěli, ano. Zaplatili je a proto to tam vypadá tak, jak tak. Ale co říkáš tomu? Dneska jsem se dočetl, já už jsem se dočetl dříve, ale dneska jsem se už dočetl, že v Norsku, v hlavním městě Oslo, požadují migranti, aby bylo vyhlášeno čistě muslimským městem. No, mě to nepřekvapuje. To jako, pokud je jich tam hodně, tak jako tyhle ty nároky jsou v podstatě očekávatelné. Ano, je to tak, protože prostě to je jasný. Proto sem jdou. Proto sem jdou taky. Přesně tak. Přesně tak. Tak jdeme dál. Tak jdeme na další zprávu a to se bude posluchačům, nebo to se nebude posluchačům spíš líbit a to jenom, aby věděli, jaká je politická situace a politický názory v Německu. Tak teď taková perlička, politická strana Die Linke, to jsou levičáci, vlastně to jsou řekněme přetransformovaná ta já nevím, jak se jmenovala ta komunistická strana, nástupci ty. Tak jejich poslankyně Ula Jelpke
prohlásila, a to zcela vážně, že označení klan kriminalitet, to znamená kriminalita klanů, a tady se jedná o ty arabský klany, o ty rodinný klany těch Arabů. Gengy bychom ty mali. Gengy, ano. Takže je, já jsem si to tu napsal, a že to je teda termín, který vede k omylům a že je diskriminační. A vážení posluchači, víte, co namísto toho tato levicová poslankyně navrhuje? Aby byl veřejně používán termín Deutsche Familienklans, německé klany, aby nebyly tedy Arabové stigmatizováni tím, že jsou snad kriminální. Což je něco, přímo teda ona uvedla, že Arabové tím vlastně stávajícím výrazem klan kriminalitet jsou Arabové tedy stigmatizováni, zesměšňováni a šikanováni. Znovu připomínám, jenom Berlín ovládá na 12 arabských klanů podsvětí, těch 12 rodin, a tyto rodiny čítají několik tisíce osob. Jo? Takže prostě tam je to obrovský problém. A tímto způsobem teda opět chtějí vlastně, no levičáci, no, co k tomu dodat. Jasně, to je... Stigmatizovat Němce a prostě Němci, vy za všechno můžete zase. Takže to je jenom, to jsou jenom takové zprávy, na který jsem narazil teďkon, co se týče Německa. Já dodám ještě, co jsem já se zase dočetl, že se prokázalo v Itálii, že ta kapitánka Raketová, takže vědomně dovážela lidi, džihadisty, kteří se podíleli na mučení, vraždění, a bylo o tom videa, a bojovali se islámským státem, nebo s islámským státem, a ona to věděla a přesto je tam dovezla a jsou tam teď ty Itálii. Jo? A dokonce jsem se dočetl, že německá tajná služba má zjištěno minimálně 400 džihadistů těch nejtvrdšího rázu, ano, že jsou v Německu, ale připouštěla, že to jsou jenom ty, o kterých ví. Jo? Takže tam opravdu to vypadá, že si sem ten nový světový řád vozí všeho schopný vysvědčený bojovníky proti nám Evropanům. Tak bezpečnostní experti tohle to říkali, ať už to byly třeba policejní odbory německý, že v podstatě bylo to v souvislosti s těmi teroristickými útoky, které se staly. Teď se stal zase zrovna jeden, tuším, ve Francii, moc se o tom nemluvilo, nepsalo. Ano. Ale tam... Napadli z policejní stanici. Byl to zaměstnanec, ano. Měl to být muslim, pracoval tam snad pár let, tam byl zaměstnaný. Jeden mrtvej a několik zraněný. Šest. No. Ale byl to útok nožem. Byl to útok nožem a byl to muslim, ano. Tak. Takže, ale v té souvislosti právě s těma teroristickýma útokama, tak tam oni varovali před tím, že tyhle ty teroristické útoky, že to jsou opravdu jenom jednotlivci nebo nějaký, řekněme, malinký skupinky, ale že ti praví teroristi, ti sem vlastně chodí, oni si tady dělají zázemí a vytvářejí si celoevropskou síť. Ano. Protože jsou vytlačováni právě z těch arabských zemí, že jo, ze Sýrie, z Líbie a odevšad Afghánistán a tak dále. No a oni nemají kam jít, tak jdou do Evropy, protože Merkelová jim otevřela dveře. A až si tady jednoho dne tu síť vybudujou... Už ji pomalu mají vybudovanou. Tak ta potom začnou. No, a už to začalo ve Švédsku. Já jsem nedávno dostal mail ze Švédska a od naší posluchačky, která tam žije leta, a pak se to potvrdilo i na internetu, že jsou ve švédských městech, myslím, že Malmö je Teborg, války gengů, těch migrantských gengů,
A třeba nigerijský gang tam jde proti arabským, Pakistánci proti Afganistánům, ale já jsem to už taky jednou říkal, ale za pomocí kalašnikovů a granátometů v době, kdy v západní Evropě nesmí člověk mít v kapse ani rybičku, ten nožík, tak oni mají běžně kalašníkovi a granátomety. Tak k čemu to? A oni nám tady snaží se Evropany odzbrojit, zakazují nám střelivo, aby se ničili víc ty pušky, aby to bylo nedostupnější, ale oni je mají. Já jsem přesvědčený, a teď se zase tě ptám, jestli si četl, je to už teda starší zpráva, že někde ve Francii našli v mešitě plnou mešitu zbraní, automatických zbraní, a ty muslimové, nějaký ten jich imám podal žalobu na ty policisty, že tam znesvětili chrám. Jako mě to nepřekvapuje. Ono takových případů bylo víc. Já jenom připomenu, že v roce 2015 natočila Spiegel TV německá právě reportáž o tom, a byla to úplně moje první reportáž německá, kterou já jsem překládal, takže si na to velice dobře pamatuju. Jsem jí psal k ní titulky, kde jasně bylo hned na začátku té reportáže řečeno, že migranti, kteří jdou do Evropy, sebou přinášejí etnickou a náboženskou válku. Ano. A prostě skutečně to tak je, protože, jak si Vladimír správně říkal, tak sem přicházejí skupiny i mezi těma migrantama, který se mezi sebou nenávidí. No. A my jsme to vlastně zažívali v letech hlavně 2015, 2016 v těch azylových centrech a táborech, kde tam docházelo běžně ke znásilňování, ty skupiny tam proti sobě šly, rozsekali to tam všecko na maděru a teď jsou venku samozřejmě. A jako tohleto, to nebude dělat dobrotu, protože multikulturalismus prostě nefungoval, nefunguje a nikdy fungovat nebude. Takže to jenom pro doplnění. Ono ještě k tomuhle tomu problému, takhle přesně totiž, když si vemeš historické materiály, tak takhle docházelo kdysi k muslimizaci křesťanské pravoslavné řecké Anatolie. Uh-huh. Že se tam nacpalo pár muslimů, rozšiřovali se a protože byli agresivní, zatímco ty křesťani pravoslavní byli míru milovní, no tak dneska je z toho agresivní Turecko. Uh-huh. A bylo to křesťanské, a ne, to bylo všude možně tohleto. Píše o tom ve své knižce krásně Bill Warner. Uh-huh. O tom, že já jsem četl dalšího krásnou knížku o tom, jakým způsobem ovládli Iberský poloostrov. Tam byly každý den až 20 různých válek s různými těmi městy a vesnicemi, různými skupinami, takže každý den. No a nakonec to vyústilo v několika set letou okupaci muslimskou celého toho Iberského poloostrova, protože nebyli jenom ve Španělsku, ale byli i v Portugalsku. No a pak teprve tam musela být ta rekonquista křesťanství, že jo? Takže tam s nimi bojovali. A já se obávám, že dneska už se poučili od toho raného středověku a že ta rekonquista křesťanství tady v Evropě, a teď nemám na mysli víru jako takovou, mám na mysli způsob života a kulturu, civilizaci, tak myslíš si, že má ta Evropa ještě šanci? Já už totiž tu západní Evropu jako šanci nevidím. Já taky ne, protože tam samozřejmě on je problém ten, že na tom západě těm lidem se opravdu daří dobře. A ty lidi jsou tak rozmazlený, tak v podstatě to už je tak dekadentní společnost, že oni nejsou ani schopní vnímat nějaký nebezpečí. Oni si myslí, že jsou nedotknutelní, že jsou prostě ti nejlepší a tohle to je samozřejmě zežere. Já bych byl velice nerad, kdyby to ale s nima zežeralo i nás.
Takže jako já tomu Západu taky nedávám moc šancí. Když se podíváme do takových zemí jako Norsko, Švédsko, kde opravdu ten radikální liberalismus už je tak zažranej, a jenom díky tomu, že tyhle ty země mají obrovský peníze v podstatě za nic, tak a díky těm penězům mají ten obrovský vliv, tak já se obávám, že prostě ten Západ, jako ten spáchá tu sebevraždu, ten jí dožene do konce. Prostě se to nezlepší. Jediný, kdo má šanci, tak je opravdu ta střední a východní Evropa. Jo, no ale protože... zase východní Evropa. Podívej se na Ukrajinu. No. Jo, kdyby Ukrajina nebyla taková, jaká je, já jsem nedávno viděl fotky z fotbalového zápasu s Chorvatskem Ukrajiny a byly tam fotky, jak celý ten stadion v Kyjevě hajloval. Tady, když nějaký ožralý blbečci, jo, protože vůbec to mladí kluci, který o tom nevědí ani ánuk nemají, a zvednou takhle pravici, no a někdo je udá, tak jsou stíhaný, tam celý stadion, podívej se, tam dokonce dávali sochu Bandery. Oni adorují Bandera, takže tam na druhou stranu zase už ten nový pan prezident jim tam řekl, že musí přijímat migranty. Oni sami tam žijou... Oni sami migrujou za prací. Tak. Tam se za posledních 15 let a snad o 10-15 milionů snížil stav obyvatel, protože jsou tady v Evropě rozlezlí kvůli práci, tam není. A oni je budou živit? A nebo si myslejí, a to se tě ptám, to si ty západní politici opravdu myslejí, že tyhle migranti někdy budou dělat, pracovat? Ne, teď jsem četl statistiku, která vyšla přes skoro 90% migrantů, já jsem to tuším sdílel i na Facebooku, kteří přišli v roce 2015 do Německa, tak od té doby, i když jsou práce schopní, do té práce nenastoupili. A samozřejmě, protože je německý mainstream, tak je omlouvá. Omlouvá je tím, že oni chudáčci se nemůžou naučit tak rychle německy, protože je to pro ně moc těžký. Že oni je ty zlý německý firmy nechtějí přijmout, protože nemají tu kvalifikaci a že v podstatě ty zlý německý firmy diskriminujou. Přitom ta německá firma je proto, že má generovat peníze. Jak může generovat peníze z práce někoho, kdo stojí za houby v té práci? A nic neumí. Jo? A prostě takovýhle relativizace, no něco neskutečného. Jo? Ale fakt je ten, že prostě drtivá většina z nich nepracuje. A na těch dávkách jsou a zůstanou. Já jenom chci říct, že tam, jak bydlím já v tom Weddingu, tak tam se situace taky změnila, protože tam, nevím, jestli se tam nastěhovali noví, ale já tam každý den poslouchám Allahu Akbar a ty jejich písničky a to je hřev, to je něco strašného. Samozřejmě my na to máme takový způsob jako obrany, jo. Takže my otevřeme okno a trošku jim to vracíme zpátky. A třeba Němci si to nedovolejí. A já s tím problém nemám vůbec. Jo. Ale jako je to nepříjemný. Je to nepříjemný. Němci se strašně bojí. Hrozně, hrozně. A ještě tam bydlí, já jsem to ani nevěděl, v tom zadním traktu jedna taková opravdu už starší paní přes 70 let, ona je lesba a ona teda se s nima vůbec nemazlí. Protože ona ví, že oni že tohle to nemají rádi nebo to nenávidějí. A ta jim teda dává taky, ta na ně hřve teda pěkně. Jo, takže já jsem se s ní bavila, ona mi říká, vůbec se nedejte, normálně jim to nandejte, když budou hřvát, tak to já to dělám taky tak. 70letá ženská jo, se nebojí. A tyhle mladý, já nevím, jak bych je označil, tyhle ty dekadentní s rypákama nahoru, jo, ty se před takovýma plazej na koleno, takže jako něco neuvěřitelného. Tak ty si říkáš, že tam ještě další mám, věc. Já tady mám téma dne a to si, přátelé, představte, že my tady máme jeden takovej menší problém. A to ten, že
ratifikace Istanbulské úmluvy společně se uzákoněním manželstvím pro všechny zřejmě přijde velice brzo a já si troufám říct, že i najednou do poslanecké sněmovny, protože výbor pro rovnoprávnost žen a mužů při úřadu vlády se rozhodl, že změní svoji kompetenční funkci a stane se z toho výbor aktivistů, což by vůbec neměli, ano. Ale bohužel se tak začali chovat. Protože tento výbor, já už jsem o tom mluvil tuším posledně, si zřídil facebookové stránky Istanbulská úmluva a tam paní Válková společně s tím Šafrem a s těma dalšíma z český ženský lobby a tak dále, já se za chvilku k těm jménům dostanu, tak začali vlastně, oni postavili tu facebookovou stránku na dehonestaci a na aktivismu proti konzervativním politikům. A je tam Zdechovský z KDU, ČSL, samozřejmě z ANO je tam ten Patrik Nacher. Ten se mi moc líbí, jak do nich rejpe. A je tam samozřejmě Tomio Okamura. Jo, jsou tam všichni tyhle z těch konzervativní. Jenom odbočka malinká, to je taky pro mě takový významný nebo výrazný znamení, že já se neorientuju jenom na jednu politickou stranu, ale na politiky z různého spektra. Podle té problematiky a toho tématu. Jo, ale vrátím se zpátky k té Istanbulské úmluvě, respektive k té facebookové stránce, kterou založil tenhle ten výbor spadající přímo pod úřad vlády. A oni se tam snaží tím vlastně aktivisticky zaprý pošpinit ty konzervativně smýšlející politiky a na straně druhý oslovit tedy veřejnost s tím, jak je Istanbulská úmluva skvělá a úplně výborná a já nevím co. Jenom dodám, že my jsme udělali tu výzvu, máme tam tuším už 14 dní, na to, aby byla přeložená důvodová zpráva Rady Evropy, ne tím, čím operuje Česká ženská lobby a tenhle ten výbor, tou od Evropské komise. Jo, bohužel spousta lidí na to skočila a když já řeknu, chceme přiložit důvodovou zprávu Rady Evropy, tak lidi, díky, tady máte, díky, je to v češtině, ale už si tam nepřečtou Evropský komise. Jo, tak o tu vůbec nejde, to je nic neříkající papír, ani ten toaletní papír nemůže nahradit, ale zásadní je právě ta od Rady Evropy, protože to je manuál k Istanbulské úmluvě, přesně je tam všecko popsáno, napsáno, co znamená, jak se má co provádět, a tak dále, a tak dále. Naše povinnosti. A teďkon přijdu k meritu věci. Představte si, vážení, že v pondělí, tohle pondělí, je seminář v poslanecké sněmovně, o kterém já vůbec jsem nevěděl, jsem se dozvěděl až bohužel pozdě, na téma Istanbulská úmluva, samozřejmě paní Válková a další, ho pořádají, je to na téma Istanbulská úmluva a nebyla pozvaná protistrana. Nebyli pozvaní poslanci, kteří jsou proti. Takže vlastně tenhle ten seminář je jenom o tom propagovat, jakože, jak je úžasná Istanbulská úmluva, jak ji potřeba ratifikovat. Ale co je důležitý, tak z toho semináře, stejně tak jako z každého, bude sepsaná tisková zpráva, kde 100% bude stát, jak je to skvělý, jak je to potřeba ratifikovat a že s tím vlastně nikdo nemá problém. Jenomže naštěstí se tam dostanou lidi, jako je právě Patrik Nacher a ještě další poslanci někteří, kteří se tím dlouhodobě zabývají. Takže to naštěstí nebudou mít úplně tak jednoduchý, ale my se tam bohužel nedostaneme, protože už jsme propásli termín. Já jenom pro posluchače, aby věděli, tak já tady mám jeden takovej dokument, který není veřejně dostupný, ale to nevadí. Co se týče Istanbulské úmluvy a
ty ratifikace, tak tenhle ten výbor pro rovnoprávnost, já ten název zkrátím, tak on se ohání tím, že země tyhle, že ho ratifikovali a prostě bez problému. Tak, já jenom upozorním, že tady je to vypsan. Bulharsko prohlásilo například Istanbulskou úmluvu za protiústavní. No. Další země, Polsko, Lotyšsko a Chorvatsko, sice přijalo tuto úmluvu, ale s výhradami. No a sousední Slovensko samozřejmě tu ratifikaci smetlo ze stolu. Ano. Takže ono, to s tím přijetím, není až úplně tak růžový, jak se paní Válková a další nám snaží říct. Mimochodem, ještě se vrátím k tomu pondělnímu semináři. Víš, Vladimíre, kdo tam bude také přítomen? No, nevím. Vladimíre, přijede je poctit svojí návštěvou slavné Grévio. Grévio. Jo, Grévio. Budou tam. To jsou ti, kteří tady budou potom kontrolovat vládnout. A samozřejmě. Oni budou vládnout, ano. Protože jsou nekontrolovatelní, neodpovědní. Ano. Je to takovej, řekl bych, Grévio bude něco, jako bylo gestapo ve třetí německé říši. Ano. Které nebylo nikomu odpovědné. Ano. Mohlo si dát, co chtělo. Ano. A všichni ho museli respektovat. Tak se to nebude jmenovat gestapo, bude se to jmenovat Grévio. Ano, samozřejmě, protože... Jinak ještě jednu připomínku. Díky tobě jsem předal originál důvodovou zprávu Rady Evropy poslancům, konkrétně Jirkovi Kobzovi, a ten ji nechá přeložit a domluvili jsme se, super, že ji rozmnoží tak, aby byla potom rozdaná ta důvodová zpráva všem poslancům, až se bude před tím, než se bude o Istanbulské úmluvě hlasovat. Perfektní. Řekl jsem mu, co to tam jenom v krátkosti, co to tam je, a takže on řekl, že to nechá odborníky přeložit, protože my se nepovažujeme za odborníky, aspoň já teda vůbec ne. Takže jsem přesvědčen o tom, že ten Jirka Kobza, Tomio Okamura a já nevím, Radek Koten a tyhle ty skvělí lidi, takže si to opravdu nenechají pro sebe a že to použijou. Jestli to bude něco platný, to nikdo neví. Ale říkal mi Tomio Okamura, když jsem se s ním o tom bavil, my budeme samozřejmě proti, ale je nás jenom 18. Ona, ta důvodová zpráva, je důležitější než sama Istanbulská úmluva, protože ta důvodová zpráva obsahuje všechny ty body, ty články a ty odstavce Istanbulské úmluvy a ona je opravdu detailně rozebírá a detailně popisuje. A ona i vysvětluje, co je to gender. Ano. Jo? Ona tam jasně říká, že je to sociální pohlaví. Jo? A prostě tam jsou další věci, článek 90 nebo odstavec 96, tuším, tam v něm se přímo píše, že my budeme mít za povinnost tu genderovou rovnost, tuším, dávat jako učební materiál do škol a do školek dětem školního a předškolního a takovýhle věci, to tam všecko je napsané. Dokonce jsem tam se dočetl, a ty to určitě taky víš, že to má být povinnost zařadit do právního řádu. Ano, to tam je napsaný. Jo. Ano, já jsem si to teda taky četl, že jo, ale takže jsou tam opravdu, jak jsi říkal, je to manuál jak na nás. Ano, je to manuál jak nás zničit. No a hlavně jak zničit děti. A jak zničit, protože děti. Na ty děti je tam kladený velký důraz. A ten právě najdeme v té důvodové zprávě víc než v samotné Istanbulské úmluvě. Takže říkám, tohle je dobrá zpráva a já doufám, že ten překlad se podaří. Já samozřejmě tu důvodovou zprávu přeloženou mám, ale já tam nemám tu odbornou korekci a můžou tam být nějaké chyby. Já to nemůžu zveřejnit, protože protistrana je velice silná a stačí jedno špatné slovo nebo... Znáš to. A sentence, oni a všecko smetou ze stolu. Jo. Proto jsem Zinku, tomu Jirkovi to posílal v originále. Výborně. Protože oni na to mají opravdu specialisty, že jo.
A tak budu se ptát 10. dneska máme 4. to znamená 10. tady bude Tomio Okamura, tak se na to budu ptát samozřejmě, jak s tím naleželi. Ale Jirka mi moc děkoval, protože říkal, že to je opravdu síla. Takže uvidíme, jestli se to podaří nějakým způsobem v té sněmovně dát najevo. Ale hlavně, zdali se ty poslanci jsou někteří úplně pitomí. Oni hlasují totiž a nevědí o čem. Ano, ano. Jo. Takže snad pochopěj a že se tohle to nestane. Jinak, když jsme se bavili o té Grétě ještě, já jsem viděl, nebo respektive bylo mi řečeno, nebo doporučeno video někde z Polska, kde ten otec té Gréty, Thunberg, jestli to říkám dobře, tak on tam vysvětoval, že nestačí přejít do roku 2050 nebo 30 na elektromobily, ale že je nutno zrušit soukromé vlastnictví osobních automobilů. Ano. Za chvíli budou rušit soukromé vytápění, takže se budeme stěhovat do jeskyní. Už si kupuješ voslíka, na kterým budeš jezdit. Já jedu v listopadu na jednu takovou farmu v Německu, kde mají koně, takže já jdu trénovat. Budu tam 4 dny, tak doufám, že jsem teda to nezapomněl, jsem dřív jezdil na koni, tak doufám, že jsem nezapomněl, takže já si to natrénu a nacvičím. No se mnou to je horší. Já jsem byl na koni jednou a za chvilku jsem z toho slez, protože on ten pitomec neměl volant a brzdy. Já jsem měl jednoho takového koně, on byl hrozný, to byl pakuň, on vůbec neposlouchal a on, když si usmyslel, že bude žrát, tak se s ním nehnul. Mohl si dělat, co si chtěl, on se nehnul, to byla hrozná herka. Akorát by mě zajímalo, teda, jaký pruh na dálnici pro ně vymezej, teda pro ty oslíky, koně, ale spíš tady pojedou velbloudi, protože jestli nám tady že tu novou kulturu natáhnou, tak velbloud ten bude jasný. Tak to bude přednost. To už nebude. Právo z předností jízdě. Tak, to už nebude Martin Konvička jenom na starováku, to už bude tady takový. Tak máš tam něco dalšího? Ale abychom já jenom jsem chtěl k tomu úřadu vlády, respektive k tomu výboru pro rovnost žen a mužů, tak jenom tady vypíchnu, kdo sedí vůbec právě v tom ano, kdo tady vládne. Ano, tak poslouchejte, přátelé. Magistr Petra Havlíková, neziskovka Nesehnutí. Yeah. Magistr Jana Chržová, Český svaz žen, feministky. Feministky, ano. Magistr inženýr Tomáš Pavlas, Otevřená společnost. Bakalář Helena Skálová, skvělý a jedinečný gender studies. PHDR Eliška Kodyšová, tak tady je to jasný, to je česká ženská lobby. Magistr Markéta Kosmotlová, Fórum 50%. A to jsou teda samozřejmě neziskovky genderový a homoloby. Myslím, že to Nesehnutí, že to je přímo LGBT neziskovka, jestli se nemýlím. Nicméně ještě tady vidím třeba jméno MGR Josef Petr, Liga otevřených mužů, slyšel jsi něco? Ne, neslyšel. Pro mě to musím spát. Čím mě otevírají zavírákem? Já myslím, že něco takového existuje. To by mě ale na tohle to se zaměřím, to mě zajímá. No ale hele, ale vem si, že oni na takovýhle ptákoviny dostávají granty. Já vám to tady, já to tady přečtu, kolik dostali v roce 2016, přátelé. Tak na tyhle ty genderový nesmysle, nebezpečný, se v roce 2016, rozpočet pro roky 2014 až 2020 je 43 milionů 901 tisíc. Ale můžu posluchače uklidnit, ještě nejsme tak daleko jako Německo, protože tam na to vyčlenili 200 milionů euro.
to je něco neuvěřitelného. To je něco prostě neuvěřitelného. To je částka na takový nesmysl jako gender. Tady je jasně vidět, jak jim strašně jde o to, aby opravdu zmrzačili a zničili ty mladé generace. Že jim opravdu na tom neuvěřitelně záleží, protože ty sumy, které do těch cpou, ideologických těch cpou, tak jsou neuvěřitelný. Zdenku, ty se divíš, díci, oni si ty eura tisknou jak rychlejš než toaletní papír. Ano. Nemá to žádnou faktickou hodnotu. Ne. A ty lidi, tak ty to dělají jenom proto, že za A jsou z toho totálně zblblí a za B mají z toho krásný život a krásný job. Ano. Víš, jak by si museli jinak vydělávat na chleb náš vezdejší? Hmm. Co by dělali? Nic neumějí. Nic, přesně tak. A většinou tady v těch neziskových organizacích jsou, a týkáš se to hlavně ženských, jo, teď teda ne, že bych byl nějaký jako proti ženském, bych něco měl, ale prostě je to tak, protože česká ženská lobby, tam jsou většinou ženský. Tak to jsou většinou ženský, který se prostě nikde neuplatnili a najednou přišel gender, no a oni začali být chytrý jak rádia a chytli se toho, jinak by tu kariéru neudělali. Oni si na tom, to jsou kariéristi, no jistě, a kariéristky. Ano. Jo, takže jako tam to o ničem není. A ještě je to dobře placený samozřejmě. Takže tohle. Ale teďka, já jsem tady četl názor, a teďka, kdybyste mě zabili, tak si nemůžu vzpomenout na internetu někde na webu, na Facebooku. A co až to tady ovládnou ty migranti? Co až tady ty Evropany vybijou? Tak co se z Evropy stane? Kdo je bude živit? A já říkám, začnou se prát mezi sebou, otevřelo se Overtonovo okno tím švédským profesorem, ano, kanibalismus, a začnou se žrát navzájem. A to je přesně to, že ty zbytky, ty ostrůvky té evropské původní civilizace, ty už budou tak slabé, že požádají ten novej světový řád, aby tady šel udělat pořádek. On sem opravdu může přijít, protože už oni tam chtějí tu světovou armádu, světovou měnu, jednu církev, to jsou všechno ty k čemu se směřuje. A Evropa bude, řekl bych, feudalismus je proti tomu pselanka, co nás tady čeká. Ano. To nebude zcela feudalismus, to bude otrokářství opravdu egyptského, starověkého typu, kde ty otroci neměli cenu ani zbla. Ano. Tak takhle budeme. A teď mi řekni, Zdenku, toto ty lidi, kteří sledují tu televizi českou, ten mainstream, to nevidějí. Neříkej mi, že nemají internet. Jo, mimochodem, víš, že Česká republika patří mezi státy s nejvíc rozšířeným internetem v Evropě? To jsem nevěděl, ale je to zajímavá informace. Například za náma jsou i Němci, Francouzi. Takže my patříme ke špičce, co se týče internetu. Tak a co jsem ještě čarčně v té statistice četl, že internet v České republice, na rozdíl od jiných zemí Evropy, používají i seniori. Jo, to jsem taky někde četl, ale už je to díl. No, a je to opravdu tak, český seniori jsou velice vynalézaví a velice zvídaví oproti třeba těm německým. Protože německý senior je většinou už takovej zlenivělej a chce si užít ten důchod, tu pohodu, kdežto ten český ne, ten má furt potřebu být nějakým způsobem aktivní. No. A je to pravda, že tato statistika, že už jsem na ní narazil před několika lety, je to tak. A já bych ještě, než půjdeme na pauzu, tak jednu důležitou věc chtěl říct, protože bych na ní zapomněl a byla by to škoda. Jsem s ní. My jsme se tady bavili a dost mě nezisková organizace Jsme fér, ta homoloby, lobující za práva manželství pro homosexuály. Tak co tě vyhodila? Oni mě nevyhodili, oni mě nevyhodili ani nezablokovali. Mně se objevila zpráva na Facebooku, že nemůžu komentovat tradiční, chceme zachovat tradiční rodinu, vlastně ten spolek Ivany Schneiderovi. Ale
ta zpráva se tam objevila, že je to na nějakých 30 dnů a já tam to komentovat můžu normálně, tak já nevím, co to má znamenat. Nicméně, já se vrátím k tomu, jsme fair. Já jsem se totiž do nich pustil a to dost silně s Prague Pridem, že tam byly oficiálně pedofilové. Ano. Oni to samozřejmě... Po šestý. Ano, oni to samozřejmě... No, pozor, minulej rok třeba, protože už se o tom začalo hodně diskutovat a to díky prezidentu Zemanovi, který to řekl veřejně v České televizi tehdy, tak se od nich minulej rok jakože distancovali, ale tenhle ten rok tam byli oficiálně znova. A vážení přátelé, po tom, co se do mě pustili, že tam nikdo nezval a že to byla jejich akce a že to bylo spontánní a že oni s tím nemůžou nic dělat a tak dále, jsem teďkon narazil na jeden článek holandský, protože jsem tam hledal nějaké informace. A představte si, že letos byly dělaný protesty a petice proti amsterdamskému Prideu, kde se taktéž oficiálně pedofilní komunita přidala k tomuto LGBT průvodu. Takže toto není fenomén jenom Prahy nebo nějaká zvláštnost či snad výjimka. Toto je standardní situace po celé Evropě. Prosazovat pedofilii. Ano, samozřejmě. A ta petice byla proto, aby se tam mohli zúčastnit. Ne, že aby se tam nezúčastnili. Takže tam jsou. Takže tam jsou. Ano. Jo? A tu petici tu dostala přímo starostka Amsterdamu. Takže tohle je velice zajímavé. A jenom... jenom ještě takovou poznámku. V roce 2006 vznikla jedna politická strana, něco strana pro diverzitu a já nevím, pro co všechno, to je jedno. Nezáleží na názvu, oni se v roce 2010 zase rozpustili. Ale tato strana měla v programu právě legalizaci pedofilie a pornografie. Jo. Sex s dětma a podobně. A co tam bylo zajímavé, že soudy, protože na ně že jo, bylo podaný trestní oznámení a tak dále, soudy řekly, že ji zrušit nemůžou a že ji, rušit nebudou. Ale oni se potom zřejmě pod nátlakem společnosti zrušili v tom roce 2010 taky. Mimochodem, já jsem sdílel teď taky právě na Facebooku nedávno, byla petice i v Evropském parlamentu, kdy teda hrozili někteří europoslanci, že by bylo dobré, kdyby se teda stáhli ambasadoři těch jejich zemí z Holandska, pokud by tam tenhle ten zákon, který tato strana navrhovala o ty legalizaci pedofilie, prošel. Takže ta liberalizace opravdu je velice progresivní. A jestli si někdo myslí, jakože si to myslí spousta lidí, že nějaký manželství pro všechny, že se vezmou dva chlapy a dvě ženské, je to v pohodě a už nic nebude, tak to je omyl, protože to je teprve začátek. Začátek, přesně tak. O tom jsme se už bavili. Ano. Takže, vážení přátelé, máme 20 hodin, pomalu 5 minut, takže my si dáme 4 hodinky přestávku, ano. Pustíme si nějakou muziku a potom zaprvé ještě si probereme jedno téma, na který jsme se nedostali, a to je ta knížečka, co ano, to musíme to musíme rozhodně. A potom budete mít možnost sem volat do telefonu, do studia na telefon 731 720 756 nebo psát SMSky. A teď si dáme tu čtvrthodinku přestávky. Máme po přestávce, vážení přátelé, a já ještě jednou vítám Zdenka Chytru. Ahoj. Ještě tak, jednou a dobrý ahoj, večer. Ahoj Vladimíre, dobrý večer tak posluchačům. A než dáme prostor vám, vážení přátelé, ještě jsme tady se Zdenkem neprobrali jednu zásadní věc. A to je ona knížečka Moje malá proč. Ono to je původem z Holandska. No tak samozřejmě. A já jsem o tom už hovořil několikrát. Víš, o čem se jedná. Ano. Zvedla se ohromná vlna odporu u nás na Facebooku a vůbec ano. Na internetu. A tam se dokonce ozvala Česká pediatrická společnost, že oni tam píšou, to vydavatelství Svojitka, že nějaká paní dokonce Svojitková, že to bylo konzultováno s pediatry a oni tam píšou, že se s nima nikdo o tom ano. Nebavil. Zdenku, co na to prosím tebe říkáš? Tak oni... Já jsem z toho byl totálně znechucený.
Já jsem z toho taky znechucený, ale znovu říkám, že mě už to nepřekvapuje, protože já jsem viděl podobné knížky v Německu a ty se dají vlastně už přisoudit vysloveně k tvrdému pornu. Nicméně je to teda hnus, to jako v každém případě. A co se týče té české pediatrické komory, tak s touto konzultováno skutečně nebylo. Prošlo to nějakým schvalováním nebo za nějaký podpory pediatrů jenom ve Francii. A vyjádřil se k tomu docent Zvěřina, který samozřejmě se k téhle knižce staví kriticky. Hmm. A já, když jsem četl diskuze na Facebooku a když jsem tam pročítal názory některých těch uvědomělých lidí, že to je přeci v pořádku a že dětem by se to mělo vysvětlovat, tak tady je potřeba říct, že lidi si trošku, buď to zřejmě jsou úplně hloupí, tupí, a nebo si pletou pojmy s dojmy. Protože samozřejmě osvěta u dětí, dospívajících, pubertáků, mládeže a tak dále je potřeba. Ale měla by být přímo úměrná jejich věku. A ať se na mě zlobí, kdo chce, tak 4letým dětem vysvětlovat, co to je stopořený penis, škrábání na, já nevím, jak to tam bylo teďko napsané, na pipině a podobně, je naprosto zvrhlý. A já tady chci upozornit na jednu věc. Minulej rok, když jsem na tohle téma narazil, já jsem o to minulej rok moc nemluvil, protože lidi na to reagovali dost podrážděně. Ale na tohle si pamatuju, když jsem na tohle, přesně na tuhle tu předčasnou sexualizace těch nejmenších dětí ještě předškolního věku, když jsem o tom psal, tak lidi mě málem ukamenovali na tom Facebooku. Nevěřili tomu. Dneska to tady mají. Důležitý je, že genderový mainstreaming se vyznačuje hlavně tím, že nebo ta předčasná sexualizace těch dětí je jeden z hlavních znaků právě protlačování toho genderového mainstreamingu. Spousta lidí, a možná, že někteří posluchači nevědí vůbec, co genderový mainstreaming je. Původně genderový mainstreaming byl vlastně rámec zrovnoprávnění mužů a žen. Jenomže, jak se vyvíjel a jak se k moci na světových, na vlastně celosvětových úrovních začali dostávat tyhle ti liberální progresivisté, kteří se nám dostali jak do Rady Evropy, tak do WHO, Světové zdravotnické organizace, tak do Evropské unie, do Evropské komise a tak dále, tak se tam přidalo k těm ženám a mužům právě to, co je dneska problematický, a to je to sociální pohlaví, ten takzvaný gender, jak se mu dneska říká, který oni vlastně povyšují nad to biologické muž a žena. A právě těch sociálních pohlaví, já vím, že v roce 2016 jich Evropská unie uznávala 63. Dneska ty počty už nevíme. Asi 72 jsem něco četl. No, já jsem někde slyšel 160 a někde i 320, jo. Ježišmarja, jaký to může být? Ono totiž to problém v tom genderovém mainstreamingu je ten, že on si ho každej vykládá po svém, upravuje si ho podle těch svých, řekněme, potřeb a ani ty genderisti sami mezi sebou se dneska už nejsou schopní dohodnout na té úplné definici. A samozřejmě tady už vůbec nejde o nějaký zrovnoprávňování nebo o lidský práva. Tady jde o opět ideologii. A další důležitá věc je ta, že na nás, na společnost, se útočí ideologicky. Uprchlická krize, multikulturalismus, tohle zrovnoprávňování
genderový mainstreaming. Teď tu máme novou ideologii. To je to klima bláznovství. Jo, Greta a podobně. Takže a co mají tyhle tři ideologie společného? No přeci ty svoje tvůrce, ty svoje donátory, norský fondy, jak si tady Vladimír zmiňoval, evropský fondy, Sorosovo Open Society Foundation a tak dále a tak dále. Mimochodem, my najdeme to propojení krásně i přes vedoucí osoby těch neziskových organizací u nás, například Hate Free, posluchači taky, tak to byla víceméně taková pro multikulturní, pro přistěhovalecká neziskovka a tam v téhle neziskovce aktivně působil i Česlav Valek. A Česlav Valek působí aktivně, on je tuším manager Prague Pride a jsme fair, teďkon, že jo, ta lobbystická neziskovka za manželství, nebo pro manželství pro všechny. Takže tady vidíme, že ty lidi, že to pochází furt z toho jednoho hnízda. Ať je to multikulty, ať je to genderová ideologie, ať je to klima ideologie, furt jsou to jedni a ti sami. A bohužel se jim docela dobře daří rozeštvávat ty lidi mezi sebou, protože ten, kdo je proti multikulty, tak třeba se mu líbí gender. Prostě ho zastává. Já se s tím setkávám na těch sociálních sítích furt. Pane Chytra, proč jste tak zlej? Proč těm dvou mužům nedopřejete lásku a manželství a nesmysle? Jo? Ten, kdo je proti těmhle těm dvou, tak zase říká, Greta je svatá, vždyť ona to myslí dobře. Jo? Takže ono je hrozně těžký ty lidi dát dohromady, protože oni jsou těma tématama znovu roztříštění a rozdělení. Jo, a bohužel oni na to jdou velice sofistikovaně a velice vlastně chytře. Ještě poslední otázka. Myslíš si, že bude Greta za života v 16 letech svatořečena? Uši přirovnávají k Ježíši. Já nevím, jestli jsi to viděl taky. Běhalo to po internetu, to neplánovaná, nenaučená tisková konference, ano, kde na velice jednoduchou otázku moderátora, ona jenom blekotala I think, remember question, můžete zopakovat otázku, asi čtyřikrát, nebo třikrát, abych teda třikrát, a nedokázala, a přesně to popisoval pan doktor Matýs, a ten musel krátce na to po tom vyjádření opustit, rezignovat sám na dvě nebo tři vládní organizace dětské psychiatrie, protože řekl pravdu. Ano. Co to máme za společnost, kdy se za pravdu zase neupaluje, ale vyhazuje? Tak to je vlastně, my už jsme před rokem 89 znova, jo, jako ta doba normalizace, to už tady je, protože nepohodlný názor je trestán. Ano. Jo, tady žádná svoboda slova nebo projevu není. Jo. Tak máme tady telefon, tak my si vezmeme s Jinkem sluchátka, abychom ho slyšeli a já ho vemu. Tak, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravu pana Chytru, ještě jsem ho nezdravila. Já jinak musím souhlasit s tím, co řekl pán Chytra, že opravdu ty rodiče asi přejou tímhle dětem, aby jim vše ukradli jejich dětství. Ty děti se mají hrát. Každý samec a každá samice od Boha má dárek, že vědí hned o tom, jak je, že má. Prostě rozumíte, co jste říkal, nechci to říkat, jak to je. Vývoj prostě a zvířata tohle vůbec nemusí vysvětlovat. Ty to hned vědí od sebe, že je samice a samec. A my se vůbec tohle nemusíme učit. Jedině už potom pozdější, jak je ta puberta, tak teprve od 13 let, jinak děti mají mít autička, kočárek, pohádky, číst, učit se, stále jenom učit ve škole, se prostě vzdělávat a tohle by mělo být. A ty rodiče, kteří s tímhle souhlasí,
tak oni musí být prostě k Hamajdovi, jak se říká, pirátům, k satanovi, tak tyhle rodiče si tohle schválí. Tak to nemůže být rodič, ale jedině satanské dítě. Děti mají mít své dětství a každé děcko to má vrozené v sobě. A víte o tom, že každému děcku se holčičce objeví o menstruace, tak je to vrozené. Tak takhle to je a který rodiče s tímhle souhlasí, nemohou to být dobrý rodiče, ale satanské rodiče. Tak přeju vám krásný večer. Ano, naschle zatím. Naschle, ano. Takže v podstatě to nebyla otázka. Ale komentář k tomu. Komentář k tomu, takže já vemu otázku tady, kterou přišla po SMS-kách. Tak tady. Dobrý večer, pánové, hned k úvodu vysílání. Česká média jsou největší humus, žumpa, hyenismus naší republiky. Tady je to zakopané jádro pudla, to úmyslné rozdělování lidí. Jen dodatek. Našli mě na parlamentkách u Halíka a Kocába, jsem se už neudržela. Jana z Pardubic. A dotaz posílá k jinému. Takže se u Halíka neudržela, já se jí nedivím. Já taky ne. Protože to je něco strašného, ten Halík. A ještě jednou, četl jsem nedávno, že je v Německu zahájeno nějaké trestní řízení s vojáky německé armády pro extremismus. Ano. Že byste tam tvořilo nějaké jádro odporu. Hezký večer, Jana z Pardubic. Tak já mám jenom zprávy, co proběhly médiem a tam se jedná o to, že vlastně vojáci německého Bundeswehru, taková skupina vojáků, se měla nějak pravicově extremisticky vyjadřovat a veřejně chovat a měli něco mít snad na sociálních sítích, takže proti ním bylo zahájený jako trestní stíhání. Já jenom tady k tomu doplním, že v Německu je tohleto hodně jako vyšponovaný a hodně přehnaný v tom smyslu, že pokud třeba někoho homofobně označíte na ulici veřejně, já dám příklad, kdybych já šel a prostě řekl nějakému chlapovi buzerant, jo, tak v Německu se za tohleto jde nejenom sedět na tvrdo, ale tam okamžitě vás sleduje Verfassungsschutz, to znamená tajné služby. Jo, takže tam je to opravdu hodně tohleto, řekněme, tím režimem jako hlídaný a potlačovaný. To je odpověď i na dotazy spoustu posluchačů a nebo spoustu uživatelů i sociálních sítí, kteří se ptají, jak je možný, že se teda my vymezujeme proti těmhle těm krásným věcem, jako manželství pro všechny a tak, když přece na západě to skvěle funguje a nikdo si tam proti tomu nic neřekne. Ale říká, no. Mám tady další telefonát, ano. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se, Václav z Plzně. Já bych měl na vás takový dotaz, vlastně připomínku k té ministryni bejvalej, paní Válkovej. Ta byla kdysi dávno, když byla jako ministryně, tak měla hrozný připomínky, vlastně podporovala vlastně sudeťáky. Potom se vlastně propustila lidi, kteří vykradli banku a já nevím co, ale poté jsem jí sledoval na programu paní Kociánovi Kupředu do minulosti, nebo jak se to jmenuje. A tam mluvila velice rozumně. Ta ženská prostě mění názory asi jako Babiš. To je jedna věc. Nechám to komentovat. A druhá věc je, viděl jsem na internetu, jak se vyjádřil pan Špaček, který učil Havla chodit na záchod a utírat si asi zadek. A vyjádřil se jako, že je nedůstojné, aby pan Gott byl jako na lafetě a generálové se mu klanili. Děkuju, hezký den, hezký večer. Pane Chytrý, i vás zdravím. Děkuji, nashledanou. Tak prosím, Zdenku, co k tomu? Tak jenom k paní Válkové, samozřejmě to je takový zářný příklad. Paní Válková není hloupá žena, ona je velice chytrá a velice vzdělaná. Jenomže paní Válková nemá šanci se veřejně uplatnit.
No tak se chytla toho, kde se uplatnit může. A to je právě ta bolest té dnešní doby, že ty lidi jsou prostě zkrátka jednoduše úplatní. No, ona když byla propuštěna z vlády, tak v podstatě ona neměla práci. Ano. Měla něco našetřeno, tak hledala uplatnění. No a našla uplatnění, takže koho chleba jíš, toho píše zpívají. Ano, přesně. Takže tak. Takhle. Jinak, co se týče toho, jak jsme se bavili předtím o tom stíhání toho Bundeswehru, já jsem nedávno našel na americkém vojenském webu zajímavý článek, že se stále více objevuje šikana amerických vojáků. V amerických válečných sílách nebo vojenských sílách. Ale černochů, černoši šikanují bělochy. Aha, to je zajímavý. Právě proto to říkám. Zatímco dřív to bylo tak, že to bylo naopak, před 30 lety, tak dneska je 90% vyšetřovaných šikana černošského vojáka, který šikanuje bělocha. Takže se ta genocida bílé rasy šíří celosvětově. Tak je to globalismus. Je to globalismus. Tak teď je mu telefon, máme tady Pepu ze severu, zdravím. Taky zdravím, vážený pane Kapale. Přeju hezký páteční večer, zdravím Zemička. Jo, zdravím, Pepo. A já chci poděkovat za krásné informace, zase pěkný. Zase jsme o něco chytřejší. A chci tady vidět paní Irence, ono to dneska je docela těžké, protože o něm dneska třeba i ve školkách si přehazujou děti, že je dávají ke starším, jo, mladší ke starším a tak dále. Roku od roku si je tam přehazujou. Ty děti jsou pak zmatení a my jako rodiče, když se proti tomu postavíme, tak nás je třeba jeden nebo dva. Jo? A tím pádem, že nás je málo a ostatním rodičům to nevadí, tak my vlastně nemáme vůbec žádnou šanci něco změnit, protože ty učitelé na náma mávnou rukou. Jo? Což je jedna věc. A za druhý prostě chci poděkovat a těším se na 12. sobotu. Taky. Dobrý. Tak díky, Pepo. Díky. Naschle. Tak já tady čem počkám a vemu další telefonát. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale a pane Chytro. Dobrý večer. Zdravím, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Chci jednu poznámku k tomu povzdechu, jak jste říkal o té švédské církvi, jak se prohlásit tu Gretu za Ježíše Krista. Ono se to má ještě tak, že to není jenom konkrétně v tom městě, ale ono to jde napříč celým Švédskem. Je to místo od místa, ale do jisté míry to tam lze pochopit, protože oni se tam v současnosti, je tam veliký odliv věřících. Ano. Veliký odliv a oni se tímto způsobem snaží nalákat ty liberály do těch svých řad, takže se snaží nalákat pomocí té Gréty a zvýšit trošku, ponížit ten negativní stav. A teďkon jsem chtěl ještě, že současná ministryně vnitra v Británii, Patelová, prý měla nějak, myslím, minulý týden měla na prahu domu se jí stalo, že jí ohrožoval nějaký migrant nožem. A teďkon policie jí sdělila, že nemohou v tom nic udělat a poradili jí, a teď se podržte, aby se přestěhovala někam jinam. Tak to bylo úplně nejvíc, co jsem, takže ta kriminalita nejde jenom po těch nejchudších a v nejchudších čtvrtích, ale že to jde napříč celým všema těma vrstvama v Anglii. No, protože ono jim je to jedno těm muslimům na kovodou, jistě. Samozřejmě. Ale že rozumíte, ministryně vnitra a tohle se jí poradí její podřízení. To je paradox, ano. Je to tak. A potom jsem chtěl 15. srpna 2019 a o tom Zdeněk Chytra bude určitě vědět, že byla nějaká delegace z AFD, že navštívila Izrael na západním břeh Jordánu a že tam dostali
Docela takovou pěst do obličeje, protože se zjistili, že Evropská unie financuje nelegální arabské osady, jo, v Izraeli. Takže německý poplatník tím pádem financuje nelegální výstavbu arabských ano. osad. Jo, je to pravda? Ano, jo. Ano. Tak to jsem úplně šokovaný. A jinak, jak jste říkal, pane Chytro, ohledně toho přehledu o té vzdělanosti těch migrantů, tak to vydal německý spolkový úřad pro migraci a utečence a zveřejnil to nedávno. A oni tam zveřejnili i vlastně celkový skutečný stav těch utečenců, že jich není 1 milion, ale 4 miliony. Ano, 4 miliony, ano. A pozor, to já jenom doplním, to jsou registrovaní. Tak, o kterých lidí? A neregistrovaných, nebo spolu s těmi neregistrovanými, a to se dostáváme k číslu, který se objevilo poprvé před rokem a půl, 7,5 milionu. Jenom do Německa. Jenom do Německa, ano. Tak já se omlouvám, že jsem přerušil. No, samozřejmě, a já ještě doplním, že tam uvedli oni i podle národnosti, ale nějak tak všeobecně to platí, že ta 1/3 migrantů jsou absolutní negramoti, nikdy do školy nechodili. Ta 2/3 těch migrantů, to jsou ty, kteří vychodili nějakou místní základní školu, která odpovídá 3 třídám základní školy v Německu. A teďko ty lidi jsou absolutně nepoužitelní minimálně na 10 let, jo, pokud neabsolvují žádný nějaký výukový kurz. Ale pozor, to jsou pouze lidi, kteří se nějakým způsobem registrovali do těch imigračních nebo integračních kurzů. Ale pak je tu celá spousta lidí, kteří prostě o nich vůbec nic neví. Takže to ještě o to vidět, to číslo je mnohem větší, mnohem. Jo? No, tak jenom já jsem taky někde čet, že ty německé úřady nevědí přibližně o dalším milionu lidí, kteří tam jsou a nejsou nikde registrovaní. Takže ano, Německo se blíží percentuálně k tomu bodu, kdy už není návratu. No, já jsem na to konto s tou ministryní vnitra, já jsem se chtěl zeptat pana Chytry, jestli něco takového se stalo už i v Německu, že by napadli nějakého ministerského úředníka nebo dokonce člena vlády. A protože jsem slyšel, že v Berlíně kolem berlínského toho Bundestagu vystavili nějaký příkop, je to pravda? Ne, s tím příkopem oni ho nevystavěli, oni ho teprve stavět budou. To už je schválený. Kolem Bundestagu bude příkop. Teďkon, co tam vlastně za posledních pár let zavedli, tak je, že to tam ohradili plotem a udělali tam takový vstupní turnikety a dali tam takový ty mobilní buňky, jo, aby tam lidi k těm schodům, k tomu vchodu nechodili. Jako samovolně bez kontrol. Ale ten příkop ten bude, ten schválili, ten bude. Takže klasika, postavili si hrad a teďko naště parací most k tomu ano, a máme... A nejenom to, já jsem dokonce četl, že v Holandsku jeden starosta města navrhl městské radě, aby vyčlenila peníze na vystavění velké zdi kolem celého města a byly by tam pouze 2 brány. Jedna ze západu by byla vchod. A na východ by byl východ. A tam by sloužili nějaký ti strážníci a tam by pro každého kontroly středověk. Ano. Dokonalý absurdistán. Tak. Děkuju moc, krát, naschledanou. Taky, naschledanou. Tak já vemu teď ty SMS-ku další. Dobrý večer, vážení. Havlík mě dnes tak rozčílil, že jsem dal na novinky odkaz na jeho životopis, jak byl začleněn do 89. a těží z každého režimu. Jeho aktivity posledních desetiletích jsou i vlastizrádné. Do soustavy SI by měla být zařazena nová jednotka bezcharakterního morálního odpadu, a to jeden Halík. Praxi by se užívala například jako farad ve vyšší Mirko či ve vyšší míře, či Piko, když jeden Halík je takový hnus, že většina jiných nemorálních individuí ho nedosahují. Jste pro, Jirka z Pardubic. Tak
Já jsem samozřejmě pro. My už tady používá Soňa hodně dlouho jako jednotku blbosti. Je jeden Klvaňa. Takže to byl ten člověk, taky byl takový hloupý. Takže proč jedna nemorálností jeden Havlík? Kreativitě se mezi nekladou. Přesně tak. Tak vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapela, pane Chytro. Chci se zeptat pana Chytry, jak to je v Německu s těmi migranty. Není to sice dnešní téma, ale vrtá mi to hlavou. Ve videích na internetu jsou vidět v naprosté většině mladí muži. Ano. Přitom, když mají muslimy mnohem více dětí a budou tedy brzy ve většině. Ale není mi jasné, jak to, když těch jejich žen je tam tak málo. Říkali jste, že když nemá muslim peníze, nemůže si ženu dovolit. Jsou už Němky tak zblblé a mají o ně zájem? Děkuji, Eva Stišnova. Tak zájem o ně mají. Tam vůbec, tam v Berlíně se hodně rozmohlo. Hodně je tam vidět blondětá Němka s černochem. Mm-hmm. To je hodně, nebo s Arabem, to je hodně vidět. A oni jim samozřejmě těm mladým holkám imponují tyhle ty exotický muži, protože oni mají horkou krev, oni jsou takový, nejsou to takový bačkory, jak ti Evropani, jak ti Němci. Jsou to samci. Tak, jsou to samci. A samozřejmě těm mladým holkám to imponuje. To, že na to v budoucnosti potom můžou dojet, to je nenapadne v mladický blbosti. A naivitě, ale je to tam hodně a samozřejmě tenhle ten trend, ten tam bude se stupňovat, že jo, s tím, jak tam furt přicházejí noví a noví. Protože Němci, Seehofer, ten se netají tím, že chce každého čtvrtého migranta, který přijde do Itálie, vzít automaticky do Německa. O to se tuším taky minule hovořili. Takže tam jako ty Němci, ty v tomhle tom jedou. Kalerkyho plán peněn do posledního písmene. Ano, ano. Nařetit bílou evropskou krev. Šéf Die Linke Gysi, on sám přeci řekl, že se těší na to, až Němci v podstatě v Německu vymřou. Vymřou, ano. Jo, to jako, to není prostě nic novýho. Tak další je se dneska tady. Dobrý večer, vážení pánové. Nemá pan Chytra obavy o svou bezpečnost v Německu, aby se mu muslimáci nemstili za jeho aktivity? Plánuje návrat zpět do České republiky? Hezký večer, Zuzana z Pardubic. Ano, ano. Já takhle, ano, ano, myslím návrat do republiky. Já akorát potřebuji ještě v tom Německu zůstat opravdu, protože to je vždycky takový předvoj toho, co se stane u nás. Ano, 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 ano. A já nemůžu odejít a vlastně od zdroje, jak se samozřejmě říká. Ta kontinuita by se ztratila, ano. Ano, ale já nemám strach tam o život, protože oni si mě tam v podstatě moc nevšímají. Já totiž to v Německu tak, jak vlastně vstupuju do veřejného prostoru tady v České republice, tak v Německu takhle nevstupuju, protože tam třeba chybí něco jako svobodný rádio nebo alternativní. Jo, takže média, jako tam jsou nějaký webový servery a tak dále, noviny a to, ale rádio tam není, takže ne, nemám. Tam opravdu není alternativní rádio, třeba jako jsme my? Není. To jsou tak podělaný strachy? Mm-hmm, jsou. Takže to je špatný. Velmi. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Sanda z České Budějovice. Zítra brzo ráno stávám, ale pana Chytru si nenechám ujít. Já děkuji. Já sleduji na Facebooku. Já se s váma chci podělit o takovou jednu možnost, nebo jestli to je nějaká taková fikce, ale když budeme uvažovat v reálně, kdyby se spustila světová krize a lidi přestali mít peníze a bylo by to, jako to bylo v tom 30. letech, tak v České republice má 80% lidí hypotéku na byt. Ty hypotéky vlastní banky. Banky dneska jsou, to je všecko stejně jedna korporát, to je jedna banda. A teď si představte, že vlastně by se tady uvolnili ta tisíce volných bytů a nemovitostí, no, a oni by mohli nadspat ty nově příchodící, protože to je jedno vlastně, finále stejně to platí jedna banda celou tu srandu. Takže vlastně de facto
my bychom dopadli jedno lusknutí prstu, by Česká republika, protože to je na tom nejvíc, v Německu to není tak, ty hypotéky nemají, tolik lidí nevlastní bydlení, ale já o tom takhle jako dlouhodobě uvažuji, jestli tady nejde taky o tuhle hru. Tak jestli to zkuste rozebrat. Pane Stando, jde? Zdravím. Ty velice... Ještě jde o to. Podívejte se, co už prohlásil předseda Pirátů Bartoš, že je nemravné, aby dva důchodci bydleli v bytě 3+1. Že by se měli udělat zákony, aby tam museli vzít ještě dva podnájemníky, které jim určí radnice. Jednalo se o Prahu třeba. Tak ono se s tím opravdu počítá, to je jedna věc. A druhá věc, vy jste říkal, zdali přijde krize. Ten podmiňovací způsob není na místě. Přijde, ona přijde. Protože už dnes začínají německé firmy, konkrétně Zdeněk mi to potvrdí, začínají dělat čtyřdenní pracovní týden, protože nemají pro ně odbytiště pro ty firmy a ta krize se už začíná projevovat, konkrétně ve Spojených státech se začalo zase taky propouštět, takže tady se nejedná o to, zdali přijde nebo nepřijde, ale kdy. Podle profesora Staňka, tak nejpozději v roce 2021, ale spíše v roce 2020. Takže se máme na co těšit. Já k tomu jenom dodám, že v Německu teď právě začala propouštět třeba i firma Continental vyrábějící pneumatiky. Vlastně veškerý tyhle menší firmy, nebo ty dodavatelé do automobilek, protože tady jde o automobilky, to je právě ta odpověď na tohle bláznovství kolem Gréty, tak samozřejmě začaly propouštět. A předtím už propouštěli i banky a tak dále. A ta krize už tady je, mluvila o tom i Alice Weidel, tuším před 14 dněma. Takže to je první věc, ta krize tady je, tady se čeká jenom na tu největší ránu. Spouštěčí mechanismus tady je, teď se jedná o to, kdy ta bublina praskne. A k tomu, k těm bytům, tak v Německu jsou velké diskuze už pár měsíců právě týkající se vyvlastňování bytů a domů, který nejsou třeba stabilně obydlený. Ano, 6 měsíců neobydlené, taky vyvlastňováno. A důvod jsou právě migranti, protože je nedostatek bytů. Obrovský problém teď v Berlíně s nedostatkem bytů. Takže to je jenom odpověď teda na ten komentář první. Tak. No, jenže já teda se k tomu ještě přidám jednu věc, že hodně lidí tady tomu tleská. A já jsem jednou poslouchal jednoho psychologa a on říkal, že ta generace je už tak nesvéprávná, nebo nějakým způsobem to pojmenoval, že říkal, že oni vlastně přijdou o majetek a ještě tomu zatleskají. Ano. A to je přesně vidět těch milion chlívek a tady ty lidi, jsou to mladí lidi. A já se divím tomu, že to nebezpečí vůbec nevnímají, nechcou vidět. A když přijde nalámání chleba, tak oni budou první na řadě. Ano. To si oni neuvědomují. Já jsem starý chlap, ale já jsem prožil kus komunismu dost dlouho, takže si umím představit, kam bych, jako co bych dělal. Jo? Ale tyhle mladí nemají ani ánu o tom. Je to tak. Víte, on už ve středověku napsal jeden významný politik, kněz Niccolò Machiavelli, ve své knize Vladař jednu větu. Nejideálnější zotročení národa je, když budoucí otroci svému zotročení ještě tleskají. Ano. Takže vidíte, že se to naplňuje. Tak jo, díky. Jinak vám děkuji a 12. se uvidíme s panem Chytrou, budu se s ním rádit. Taky se těším. Naschledanou. Tak já tady vemu další SMS-ku. Zase mi to vypadlo. Pepa ze severu. Pozor na skupinu, chceme zachovat tradiční rodinu. Díky sdílení SR mi přišla blokace na Facebooku, že sdílel Svobodné rádio,
tak přišla blokace z této skupiny, chceme zachovat tradiční rodinu. A ještě mě trápí to, že u nás už naučí děti psací písmo. Hmm. Ano, to je to komunium. O tom jsme už mluvili. To, co se týče tradiční rodiny, tak já jenom dopovím, tak ta před 2 lety ještě tuším neměla vůbec na Facebooku. My nemáme žádnou skupinu, my máme přímo facebookové stránky a tam nemůžou lidi si dávat, co chtějí, nebo tak. Takže jenom pro upřesnění bych to chtěl dodat. Jasně. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Jitka. Srdečně vás zdravím oba. Vás taky. Mám otázku. Pomůžu se, když se bojím teda ty krize, že si vyberu z banky všechny svoje peníze? Víte, ono to je diskutabilní. Velký ekonom, skvělý ekonom dělá pro Brusel, teď myslím, že je asistentem europoslance Davida, Martin Kunštek, tak ten, když tady u mě byl, tak jsme se na toto téma bavili a on říkal, že je nejlepší nechat si na účtu takový menší obnos, takzvaný provozní kapitál, aby se z toho platili všelijaké ty poplatky a tak dále, ale zbytek peněz, že by si lidé měli vybrat. A vysvětloval proč. Protože při poslední krizi v roce 2008-2009 tak vyhlásili banky, že tu krizi, že jo, ta Brothers vyhlásila. Lehman Brothers. Ano, Lehman Brothers. A lidi udělali útok na banky. Říká se tomu run to bank. A chtěli vybírat peníze, ale bankomaty byly zablokované. Toto hrozí i v současné době, kdyby přišla ta krize. Takže já radím každému to, co říkal Martin Kunštek, nemám důvod mu nevěřit, že ty peníze jsou v dnesní době nejbezpečnější doma, ale musíte si je ukryt tak, aby vám je zase někdo neukradl, nějaký zloděj. Nejlepší je mít trezor. To je pravda, takže čím dřív, tím líp. Přesně a tak je tam, až pojde, teda přijde krize, třeba zase vrátí. Třeba tak. A je, že ta krize přichází, paní Jitko, že ta krize přichází, to už je vidět z mezinárodních zpráv, protože ve Spojených státech, a to říkala Soně Zikundová ve zprávách, myslím, že včírem, nastává velké, na těch burziánů, velké zbavování se akcí bank. Hmm. Takže tam už z toho vidět, že se něco opravdu řítí. Takže ano, chtělo by to část tam nechat a řešit to. Přesně tak. A zbytek vybrat přesně a pořádně se ješkovat. Ano. Děkuju moc krát za radu. Mějte se krásně, naschledanou. Jinak já k tomu jenom, ano, já k tomu jenom doplním, ten, kdo se rozhodne si ty peníze tam nechat, tak tady bych měl jenom takové doporučení podle toho, co před 2 lety vyzvala německá a rakouská vláda, aby si občané udělali a udržovali minimálně na 10 dní potravinové zásoby vody, pohonných hmot a svíček a tak dále, protože pokud už k tomu vyzvali vlastně vlády takovýchto velkých zemí, tak skutečně tady se může s něčím počítat. A já si myslím, že by nebylo od věci tohleto poradit i teda našim posluchačům. Já tady mám v neděli pravidelně čtení z knížky náčelníka štábu zemské domobrany Aleše Přichystala Přežít nebo zemřít, manuál pro špatné časy, kde právě o tomto se tam podrobně píše a dokonce se tam říká i co a jak, kde to skladovat, jak to skladovat. Takže ano, i německá vláda už Angelou Merkelovou dokonce vyhlásila, aby si udělali zásoby na 10 dní. Ano, ano. A de Maizière tehdy... To byl ministr vnitra, tuším. Ano. Tak ten jezdil i po školách a dokonce na to dělal besedy se studentama. Takže dobrý dotaz od paní Jitky a ano. V podstatě je to rada naše rada všem posluchačům. Tak
protože Zdeněk musí rychle končit, protože má další zkusku dneska ještě večer, tak poslední otázka. Zdravím oba velké a vážené muže ve studiu i všechny posluchače u Svobodného rádia. A teď poslouchej, Zdeňku. Greta okopírovala a přednesla doslova projev 12-leté kulis Suzuki z roku 1992 na summitu země v Rio de Janeiro. Lze najít na Facebooku, píše Jana Zbudějic. Já jsem na tuhle zprávu dneska tak ještě, taky narazil. Ještě tam je dodatek. A ještě moc prosím, jestli má pan Standa Zbudějic místo v autě do velké dobré, tak pane Stando, jestli máte, jestli posloucháte z Českých Budějovic, tak se mi ozvěte. Já bych vám poslal telefonní číslo paní Janičky z Českých Budějovic, a ta, která by se ráda s vámi svezla na sraz 12.10. Tak stačí mi to poslat tady tu odpověď na SMSku a já bych vám poslal číslo paní Jany. Tak. Takže ty jsi to tak, já jsem to nevěděl, tohleto. Já jsem to dostal krátce předtím, než jsem přijel. Já jsem to četl v autobusu, mi to došlo. Já jsem nestudoval potom odkud a tak, ale... Takže jak je vidět, tak tyhle ty oblbování mladých lidí není jenom u nás, ale bylo to i podle jména nějaká Japonka. A bylo to už v roce 92. Takže to je jasné. Tak, vážení přátelé, už netelefonujte, protože my musíme se Zdeňkem končit. Tak. Máme po 9. hodině a Zdeněk musí okamžitě po ukončení tohoto pořadu dneska odjet. Takže se omlouvám, ale musí být konec. Takže Zdeňku, tak. Díky, že jsi si udělal čas. Já taky moc děkuju. Budeme se vidět příští sobotu. Určitě, už se těším. Taky se těším. A to by bylo asi všechno. To by bylo asi všechno. Takže stačí se rozloučit s posluchačem a přeju všem pěkný večer a příští sobotu na viděnou. Tak, já se s vámi loučím a my se uslyšíme opět v neděli, kdy budu mimo jiné číst další pokračování knihy pana Aleše Přichystala. Žít nebo přežít. Dobrou noc.